Příjemné pozdní odpoledne, vítejte při sledování interview ČT24. Jak už bylo řečeno, naším hostem dnes bude europoslanec a zahraničně politický expert KSČM Miloslav Ransdorf. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den. Pane poslanče, v Senátu dnes začala mezinárodní konference Svědomí Evropy a komunismus. Diváci ČT24 mohli vidět po celý den sérii přímých přenosů. V pozvánce na tuhle konferenci se praví, komunismus je společným dědictvím Evropy stejně jako nacismus a fašismus. Kdyby vás na tuhle konferenci pozvali, s jakým tématem byste tam vystoupil? Určitě bych měl námětu na několik vystoupení a začal bych asi tím, že pro každého komunistu je to příšerná urážka, protože komunisté byli nejtvrdší bojovníci proti fašismu. Je pravda, že třeba v naší zemi každý třetí komunista za osvobození republiky zaplatil životem. A chtěl bych také říci, že i v jiných zemích komunisté přinesli porážce fašismu opravdu velký přínos. Třeba ve Francii se říkalo komunistům strana postřílených. V Itálii byli partizáni organizovaní v tom odporu proti nacistům. Také hodně často z řad komunistické strany. Takže tohle by bylo téma, to se kterým byste... Téma číslo jedna. Téma číslo dvě je to, aby si uvědomili účastníci, že vlastně tato identifikace se nejvíc rozšířila díky německému historiku Noltemu, který napsal knížku o fašismu, která vyšla v roce 1963. A tam vlastně tato identifikace nebo toto stotožnění bylo uděláno i s určitým úmyslem, aby se relativizovala vina Německa za to, co se stalo ve druhé světové válce a vlastně v jejím průběhu. No a samozřejmě je tu také ta věc, že se nekriticky pracuje s knihou, s černou knihou komunismu, kterou vlastně udělal Stefan Courtois a jeho spolupracovníci, která mezi tím proběhla jaksi celým světem a byla předmětem řady odborných polemik, například francouzská historička Annie Kriegel, která byla specialistkou, už tedy nežije, na sovětské dějiny. Já jenom dodám, že to je kniha, na které se podílel vlastně mezinárodní tým 11 autorů. Ale byla velmi tvrdě zkritizovaná, prostě v té palbě kritických argumentů ona neobstojí. Prostě... A tvrdí se tam, že ta podoba komunismu a nacismu je hlavně v absolutním pošlapávání lidských práv jako nástroje moci, to je takové to hlavní poselství. Já bych to řekl takhle, že je naprostou chybou dělat s... tak, jak to dělají autoři černé knihy komunismu, z komunistického hnutí derivát sovětské zkušenosti. On nikde nebyl, komunistické hnutí nebylo stejné po celém světě, také se měnilo v průběhu času. Víte například, že na samém začátku v roce 1917 komunisté po uchopení moci zrušili trest smrti a obnovili ho teprve poté, kdy došlo k vraždě Urického. Je pravda taky, že vlastně bylo probíhala různá údobí a já neznám jediný případ fašistického hnutí nebo fašistického režimu, kdyby došlo ke kritice vlastních, tedy justičních vražd, kde přehmatům proti zákonu a také i pokusům, byť třeba nesmělým, vlastně o reformy a o to rehabilitovat oběti právě těch překračování zákonných norem. Kdybych to vrátil zpátky k té konferenci, tak ona chce podle toho svého programu iniciovat vznik jakési evropské instituce, která by se věnovala společným pramenům nacismu a komunismu. Má vůbec taková instituce, a teď se vás ptám jako europoslance, který má zkušenost z Bruselu a ze Štrasburku, má nějakou šanci? Já si myslím, že tato snaha je pošetilá. Je pošetilá. Každý, kdo se pokoušel mistrovat historii, tak vlastně se dopouštěl něčeho, co bylo tím bojem s větrnými mlýny. Daleko důležitější je se poučit se z dějin v tom smyslu, abychom nemuseli jejich chyby opakovat. A já samozřejmě cítím potřebu tady opakovat výrok
německého filozofa Hegla, který řekl, že nejjednodušší je nějakou věc morálně odsoudit. Daleko těžší je tu věc pochopit a nejtěžší je podat o ní tvůrčí výklad. A ten tvůrčí výklad by měl směřovat k tomu, aby demokratický vývoj byl nezvratný, aby byl opřený o velmi široké a spolehlivé základy. A já si myslím, že v době, kdy my čelíme tomu, že roste lhostejnost lidí vůči demokracii, aspoň v České republice tomu tak je, a tak to je největší nepřítel demokracie. Tak tomu úplně nerozumím, odkud čerpáte tuhle tak pravdu. Tak vám se zdá normální, že třeba k senátním volbám, že chodí třeba, já nevím, 10-15% lidí? Já si myslím, že do Evropského parlamentu nechodí ani polovina občanů. A je to 28%. To s tím já taky nejsem spokojený. Já si osobně myslím, že 11 nebo 12 let poté jsme si říkali, že to je, dejme tomu, nějaký přechodný jev, ale dneska už máme téměř 20 let. A přece 19... ke sněmovním volbám, pane poslanče, zase dorazilo víc lidí než v minulých letech. Ale jenom o málo. Byly to volby, které byly spojené s obrovskou špínou a vzájemnými útoky Paroubka a Topolánka na sebe a to víceméně právě tahle ta personalizace toho volebního aktu zastřela, dejme tomu, to, o čem lidé mezi sebou diskutují, ale já jsem přesvědčený, že to je reálný problém, který bychom měli řešit, aby lidé měli důvěru k demokracii, aby věřili tomu, že oni sami jsou suverény v demokratické zemi a že svými hlasy rozhodují. A ne to, že dealer pana premiéra obstará dva opoziční poslance a s touto většinou těsnou se pak vládne. Ještě bych to vrátil k tomu tématu, u kterého jsme začali. To je nějaké jakési vyrovnávání se s minulostí. Když padne tahle otázka, musí se s něčím vyrovnávat občan Miloslav Ransdorf? Občan Miloslav Ransdorf se vyrovnává s tím, co bylo celý život. Já například v knize Nové čtení Marxe mohu říci, že jsem se snažil o polemiku se stalinismem, polemiku, která zasahuje teorii poznání, která zasahuje právě i pohled na historický proces jako celek a samozřejmě i teorii socialismu. Celá osmá kapitola této knížky je jedna velká polemika se stalinismem, je to vlastně i pokus o zhodnocení té sovětské zkušenosti od Lenina až po Gorbačova. A z vaší zkušenosti slábne nebo sílí v České republice antikomunismus? Já vám řeknu jednu takovou věc a ta současná konference mě o tom přesvědčila. Já neznám jediného chytrého antikomunistu. Znám chytré nekomunisty a s těmi stojí za to diskutovat a vést diskuse, polemiky, ale chytrého antikomunistu neznám. Tam prostě to ideologické zaujetí je jenom přepolováno to, takový ten fanatismus některých výstřelků, já nevím, začátku 50. let nebo doby normalizace, to je zrcadlový obraz toho, co tady bylo. V podstatě není to snaha, která by opravdu vedla k zvládnutí té minulosti. Tak zase na druhou stranu ta černá kniha, kterou jste tady zmínil, tak ta srovnává jednotlivé režimy, ať už v Evropě, ať už v Africe, ať už v Ázii. A kdybych se vás zeptal tou otázkou, kterou vlastně ta kniha končí, proč ten moderní komunismus zrozený v roce 1917 přerostl okamžitě v krvavou diktaturu, já to cituji úplně přesně, a poté v zločinný režim? Ta teze je hloupá. Ta teze je hloupá a Stefan Courtois si tady léčil svoje komplexy mládí. Nezapomínej na to, že to byl ultralevičák. Skutečně ultralevičák, který kritizoval francouzskou komunistickou stranu zleva. A ta základní teze, že vlastně všude je to derivát té sovětské zkušenosti, že vlastně tato zkušenost je přímým výsledkem marxistické teorie, je nesmysl. V Rusku daleko významnější byla domácí historická tradice a především to, že tam nebyla občanská společnost. Ta moc byla centrovaná kolem státu. Když stát vlastně se zhroutil, moc ležela doslova na ulicích. Už v roce 1907 Berďájev, velký ruský myslitel, řekl, že když v Rusku dojde ke krizi, tak jediná strana, která bude schopná uchopit moc, budou bolševici. Když tehdy byly stranou velice malou. Já si myslím, že daleko důležitější je opravdu znát fakta, znát jednotlivé analýzy, než opakovat, jako to udělala paní Hybášková, nějaká čísla, prostě to počítání mrtvol z té knihy
černé knihy komunismu. Já samozřejmě nechci oponovat tím, že historici Zemskov a Dugin, kteří jediní skutečně důkladně prostudovali právě archivy Gulagu, ukazují, že ta čísla třeba u Conquesta v té knize o velkém teroru byla nadsazená 16krát. Ale to, že jakýkoliv zmařený lidský život je tragédie. Ale chtěl bych říci jednu podstatnou věc. Při těchto konferencích se zapomíná na věc, kterou jsem se snažil prokázat v knize Hledali spravedlivější svět, vlastně, která probírá dějiny, myšlenkové dějiny revolucí už od 16. století, že vlastně lidská práva jsou revolučního původu, pane redaktore. A druhá jaksi poznámka, kterou bych v této souvislosti řekl, je, že nejzajímavější kniha, která by možná byla kniha Zneužití velkých ideí. A ta by asi ukázala, že tragédie každé velké myšlenky začíná tam, kde vlastně jí pohltí instituce, kdy se ona stotožní s institucí. Vždycky je potřeba nechat ten odstup myšlenky a instituce. Pane poslanče, pojďme do současnosti. Je to 2 týdny, co proběhl sjezd vaší strany. Vy jste tam partaj přirovnal k trabantu. To myslím, ne, já jsem mluvil proběhlo. O reprezentaci. Tak mi řekněte, co by taková stranická reprezentace měla udělat pro to, aby krom té nebezpečné bakelitové karoserie začala taky používat čtyřtaktní motor. Já jsem mluvil o tom úplně takové specifické souvislosti. Já jsem tam mluvil o tom, že historicky radikální levice byla tahounem modernizace. Taky dokonce i vycházejí v anglosaském světě zajímavé knížky o tom, jak je vlastně ruská radikální inteligence a vůbec komunistická radikální inteligence přispěla k modernizaci světa ve 20. století. A našlo by se těch přínosů hodně. A právě to byla věc, která zjednávala velký respekt u mladých lidí. Prostě dneska spíš radikální levice v České republice je vnímána jako konzervativní síla. Já jsem říkal, snažme se o to, abychom opět tedy byli tahouny modernizace. A pak budeme zajímaví pro mladé lidi, když budeme přinášet nové myšlenky, kdy nové ideje, nové hodnoty. A pak taky budeme i vnímáni jako někdo, kdo přináší dobrodružství hledání. Takže KSČM zůstává na svých. Podle mě. Zakonzervovaná roli dinosaura, chcete-li Trabanta? Já jsem řekl, že u toho Trabanta, že je samozřejmě on poslouží, ale nenadchne. A my jsme v situaci, kdy, jak to řekl kdysi anglosaský básník ve skladbě Bitva u Melnu, čím je naše moc menší, tím musí mít naše myšlenka odvážnější. Já si myslím, že od ODS nebo sociálních demokratů nikdo odvážnou myšlenku nehledá. Jako vůbec nejsměšnější název knihy, který jsem zažil v posledních letech, byl název knihy Co si myslí Mirek Topolánek. Já si myslím, že když ho srovnávali s Mirkem Dušínem, tak u Mirka Dušína v Rychlých šípech se očekávalo, že krásně běží. Zase na druhou stranu, říkají-li komunisté, že jsou alternativou k současné vládě nebo k současnému vývoji České republiky, nebylo by také fér říct, jak tuhle alternativu prosadit? Co by ta strana s tím malým, menším vlivem? To je právě to, co já jsem tam říkal také. My jsme třeba spoustu věcí dokázali realizovat, ale lidé nevědí, že jsme to udělali my. Například my jsme u ústavního soudu znemožnili daňovou diskriminaci pracujících důchodců. My jsme vybojovali u ústavního soudu bezplatné školství, aspoň na té základní a střední úrovni. My jsme udělali například v západních jižních Čechách úspěšnou petiční akci proti zdražování elektrické energie. Takových věcí je celá řada, ale my ty věci jsme nedokázali uvést do veřejnosti jako naši iniciativu. A teď mi promiňte, to přirovnám. Když jste použil toho Trabanta, tak komunistická strana Čech a Moravy se také často přirovnává k Bčku sociální demokracie. No tak to by byla velká urážka. Prostě řekněte mi, znáte nějakého v současné době sociálně demokratického filozofa, sociologa? Já si myslím, že
Když si položíte tuto otázku, sociální demokracie v současné době může dělat programové konference, ale v podstatě ona reprodukuje přístupy, zejména v německé sociální demokracii, která dnes sama, jak víte, má těžké problémy s nástupem radikální levice Die Linke. Jako já osobně si myslím, že minulý režim mluvil lživě o mnoha věcech, ale o sociální demokracii občas i velmi pravdivě. Podle statistik, pane europoslanče, přijde KSČM denně o 16 členů strany. Proč se vám tenhle úbytek asi přirozený nedaří obnovovat? No, já jsem to právě říkal. 85% lidé vlastně... Jste vyjmenoval akce. Když si vezmeme priority občanů, podle těch průzkumů, na nich je nejzajímavější, já bych tak řekl, jsou nejzajímavější hodnotové preference lidí. A když zjistíte, jaké mají hodnotové preference, tak zjistíte, že v 80, možná 85% bodů ty hodnotové preference občanů jsou totožné s programem KSČM. Ale lidé nevědí, že jsou to naše priority, že to jsou naše přístupy, a to je samozřejmě nikoliv vina společnosti, ale vina naše. Tím pádem zůstala moje otázka, kterou položím do třetice, tady proč? Zaměřovali většinu těch iniciativ, těch akcí, té energie dovnitř, tak bychom to měli právě obrátit. Já osobně jsem si kladl otázku, proč nevzkřísíme program aktivní sociální sebeobrany, který se kdysi před řadou let tak úspěšně rozběhl, a pak jsme ho utlumili. Možná z finančních důvodů, možná proto, že jsme se lekli toho, že by to přineslo hodně práce, ale ten program aktivní sociální sebeobrany by byl v dnešní situaci republiky daleko potřebnější než tehdy. Dobře, ale já pořád budu pokládat asi možná tu samou otázku akorát jiným slovosledem nebo jinými slovy. Při vědomí toho, jak je v současnosti ta politická scéna rozparcelovaná nebo řekněme rozdělená, už jsme se toho dotkli, když jsme mluvili o těch volbách. Jak tedy přesvědčíte voliče, že jste nějakou alternativou? Tím, že si budeme všímat, ono to nezávisí na tom osudu jednoho politika. Já si myslím, že je podstatné, co bude dělat ta strana jako celek. Já jsem přesvědčený, že je obrovské množství problémů, kterých si nikdo nevšímá. Lidé mají pocit, že politikové na ně kašlou, že je vůbec nevnímají, ty jejich problémy, že zákon v téhleté zemi neplatí. My bychom opravdu měli udělat celou řadu iniciativ, které vlastně budou zaměřené na ty denní potřeby a problémy lidí. Hledat právě společnou řeč s lidmi v těch problémech každodennosti a vytipovávat i ty prvky, které jdou za rámec té každodennosti, které vlastně mají větší význam z hlediska formování, řekl bych, pozice veřejnosti. Já třeba uvedu to, že když jsme v minulosti rozjeli velmi úspěšně třeba síť poraden, daňových poraden pro občany, že ti lidé, kteří prošli třeba těmi daňovými poradnami a když vlastně jim tam pomohli živnostníkům, kterých je 740 tisíc těch osob samostatně výdělečně činných, tak řada z nich viděla, že jsme schopni pomoci, už nikdy neřeknou, že jsme něco špatného. Nebo když třeba předseda v Českých Budějovicích Braný tehdy udělal v době, kdy se jednalo o bytový fond, praktické konzultace a besedy, které se týkaly privatizace bytového fondu, vůbec nevadilo to, že to organizovali komunisté, ale přišlo tam opakovaně na to sídliště 600 lidí. Třikrát to zopakovali. Já si myslím, že toto je recept. Zabývat se prostě těmi problémy každodenního života lidí s výhledem vlastně na nějakou širší perspektivu. Možná si někdo řekne, to se to Miloslavu Ransdorfovi povídá z Bruselu a ze Štrasburku, kde Miloslav už je Ransdorf, 4 roky. Pane redaktore, na problémy spoluobčanů v České republice myslí. Já jsem se staral o, řekl bych, věci toho každodenního života, ať už je to roaming, vlastně byl jsem u zrodu iniciativy. A kdybyste se ohlédl po těch 4 letech, co jste v Bruselu a ve Štrasburku, teď vás neprosím o nějakou vlastní statistiku, ale jak se obecně daří českým zástupcům v Europarlamentu? Já si nejsem povolán, abych hodnotil své kolegy.
Tak celkově, to berme jako vzorek české reprezentace politické. Ale my se, dejme tomu, snažíme vystupovat jiným stylem než naši polští kolegové, kteří tam hřímali vždycky o velké Polsce a kteří vlastně se snaží užívat silných slov. My se snažíme spíše argumentovat věcně a dělat i tu málo populární drobnou práci v zákulisí, v kuloárech, ve výborech. Já si myslím, že tohle je věc, která může mít a také má svůj praktický výsledek. Za rok se bude volit do Europarlamentu, budete kandidovat opět? Pokud mě KSČM postaví, tak ano. Když jsme se dotkli té krize, nebo vy jste o tom mluvil v souvislosti se lhostejností lidí k demokracii, říkali jsme ten mandát, který máte od voličů, berete ho jako slabý nebo jako dostatečný? Těch 28% tuším, že bylo lidí ve volbách do Europarlamentu. Já samozřejmě nejsem schopen lidem nařídit, aby šli k volbám. To v žádném případě, to je svobodné rozhodnutí každého. Ale rád bych řekl, že nejenom v těchto volbách, ale i v jiných volbách vlastně lidé by neměli brát jako lhostejnou věc, kdo je bude zastupovat. Já jsem bral jako ohromný závazek a ohromnou poctu, že v těch minulých evropských volbách jsem dostal největší počet preferenčních hlasů ze všech kandidátů v České republice. 142,5 tisíce hlasů preferenčních, což je víc, než tehdy měla, i dnes má komunistická strana. Já mohu říci, že tohle to je věc, na kterou vždycky, když si vzpomenu, tak si říkám, že ať je jakýkoliv problém, ať třeba padám únavou, nebo prostě se mi zdá některý ten byrokratický korunýř v Bruselu nesnesitelný. A občas mívám ty pocity, že ten byrokratický šiml je větší a větší. A to ještě byste říkám, měli mít větší pravomoci podle Lisabonské reformní smlouvy, pokud bude schválena. Chtěl byste, aby byla schválena? Lisabonská smlouva, pane redaktore, je věc, která je v podstatě výsledkem zestručnění a určité kosmetické úpravy té zakládající smlouvy pro Evropu. Já říkám, že tam jsou některé věci dobré, třeba, že zatahují do legislativního procesu, zatahuje národní parlamenty. Podle mě součinnost národních parlamentů, Evropského parlamentu je na velmi nízké úrovni. Ale co pokládám za špatné, že tato smlouva opět vznikla bez konzultace s občany. Je to věc, která byla naoktrojována zhora a to je špatně. To je špatně a já osobně si myslím, že jsou tam i některé věci, u kterých bychom měli být ostražití a kterých se i žádostivě už jak se chystají využít lidé, kteří jsou přátelé Bernda Posselta. To znamená, ty v té listině základních práv a svobod jsou věci, které jsou správné, ale jsou tam i věci, které předtím shodují se s tím, co bylo předtím přijato v rovině deklaratorní na úrovni parlamentního shromáždění Rady Evropy. To znamená věci, které se týkají persekuce retroaktivně, v minulé době, které vlastně se snaží využít sudeční Němci. A vy sám jste proto, aby reformní smlouvu posoudil ústavní soud, který už ji má na stole? Já bych především byl proto, aby takováto klíčová věc, která se týká suverenity republiky, aby byla předmětem lidového hlasování. Já jsem proto, aby v naší zemi tato věc byla předmětem diskuse, otevřené a poctivé diskuse, aby se ukázala všechna pro i proti a aby potom vlastně lidé měli možnost tu věc schválit nebo odmítnout v lidovém hlasování. Takže to razítko ústavního soudu berete jak? Jako určitý velmi významný názor. Jako velmi významný názor, který by tady měl zaznít a měl by být brán v úvahu, ale suverénem v parlamentní demokracii je podle mého názoru občan, volič. Takže byste chtěla, aby se Česká republika zachovala jako Irsko, která je v tuto chvíli asi možná nejproblematičtější zemí, co se schvalování Irsko je země, kde z ústavy, z jejich ústavy musí taková věc projít referendem. A vím, že byly různé pokusy Irsku nabídnout výhody výměnou za to, aby vlastně to referendum se neuskutečnilo. Ale prostě to nejde, protože tam
je respekt k ústavě a to hlasování proběhne. Ale taky je třeba říct, že Irsko je jeden z nejúspěšnějších příběhů, pokud jde o rozšiřování Evropské unie. Pane redaktore, tam musím říct, že země, která byla kdysi velmi chudá, se povznesla, ale přišlo to až tedy po dlouhé době jejího členství. A nebylo to jenom tedy dáno tím, že by přišly peníze zvenčku. Irové měli velmi dobré vlády. Miroslav Ransdorf, europoslanec a zahraničně politický expert KSČM. Děkuji vám za rozhovor. Děkuji. A vám, divákům ČT24, díky za pozornost, kterou jste nám věnovali. Přeji klidný večer. Naschledanou.